vysílení po těch hodně výjezdech, jako snad už poslední výjezd, očištění lípy, aby na nikoho nespadl na klavětev, aby se strom nerozlomil, a pak už konečně asi návratu. Musím všem poděkovat, že takhle myslí na své spolupčany. Toto je první kontejner. Dobrovolníci ho naplnili za necelých 10 minut. Dungeons deep and caverns hold.